Můj pra-pra-pra-pra-děda vyráběl flašinety chlapům, kteří neměli ruku nebo nohu, a tak stáli na rohu. První světová poslala je domů, málem nebyli, tak klikou točili. Děda to dělal zadarmo. Takový malý dřevěný válečky, který se dovnitř dali a tam brnkali, a píšťalky vevnitř se rozeznívaly. A když si na to hrál, někdo ti něco dal. Dědu měl každej rád. Měl ženu, domek, dílnu a jabloňovej sad. A v neděli po obědě kouřil dýmku na verandě. Kočky si s klukem hráli, vnoučata se na něj smáli. Přesně tak to si to vždycky představoval. Pra-pra-pra-pra-děda vyráběl flašinety chlapům, kteří neměli žádný doma, žádný čekám na tebe, žádný mám tě ráda, žádný lásko chci tě, přežili svůj život a je jedno, co bude dál. Můj pra-pra-pra-pra-děda vyráběl flašinety chlapům, kteří neměli ruku nebo nohu, a tak stáli na rohu. První světová poslala je domů, málem nebyli, tak klikou točili.